V USDC všichni vkládali svoje naděje, protože o USDT se vždycky mluvilo tak, že nevíme, jestli ty peníze, které v bankách drží, doopravdy má a nejsou tam neustále dělaný audity. Zatímco tohleto o USDC bylo. A nakonec se ukázalo, že vlastně všechno bylo úplně špatně. Jaký lekce bychom si měli odnést z toho krátkodobého pádu USDC? Čau, já jsem Kryptovláďa, vítám vás u dalšího videa. Pojďme si dneska shrnout, jaký ponaučení bychom si měli odnést z toho, co se tady dělo minulý týden, tedy když USDC padlo pod svůj pek na nějakých $0,8. Věc číslo 1, kterou bychom si měli odnést z tohoto příběhu, který nebyl vůbec hezký, je to, že stablecoiny nejsou bez rizika. A pokud chcete mít nějaké svoje peníze ve stablecoinech, tak si musíte udělat research toho, jaký rizika tam jsou a do jakého stablecoinu byste si měli dát peníze. Je potřeba se podívat na to, čím je ten stablecoin jištěný, jak moc je centralizovaný, jak moc je používaný, jakou má likviditu a tak dál, a tak dál, a tak dál. To je věc číslo 1. Věc číslo 2, kterou bychom si měli odnést, je, že to, že máme stablecoiny, které jsou centralizované, to znamená, o kterých všichni říkáme, že jsou strašně skvělý, protože ty peníze, které jsou v oběhu jako USDC, jsou zavřený v bankách, tak tohleto je, přátelé, jedna velká lež. Jak to celý funguje? Funguje to tak, že ta banka dokládá papírama, dokumentama, že doopravdy ty dolary má oproti tomu, co je v oběhu na blockchainu, ale ty jejich peníze, jak jsme zjistili, jsou dávno někde investovaný. To znamená, že můžeme tady říkat, že USDC, že Circle dává audity, ale dává audity na peníze, který nemá. On dokládá, že peguje ten dolar, ale vlastně ty peníze někde lítají v bankách zavřený. Proč? Protože jsou to peníze, kterým tam dali jejich klienti, kteří z toho chtějí dostat nějaký zisk, nějaký procenta navíc a tím pádem pro tu banku to je závazek. Ta banka musí vydělat jak na ty klienty, tak i na sebe. Takže chodí občas do velmi riskantních investic a pak to může dopadnout, jak to může dopadnout. Takže to, že máme nějaký USDC, který údajně drží prachy v bance, jste se mohli sami přesvědčit, že to není vůbec důležitý. Třetí věc je to, že na centralizovaných stablecoinech, jako je USDC, stavíme DeFi a tohle je za mě obrovská chyba. Protože pokud se stane to, že Circle bude v nějakých problémech, jako byl, tak celý odvětví DeFi je závislý na pomoci od státu, jestli ty banky, do kterých oni ty peníze dali, zachrání. V tu chvíli se nám z DeFi stává CeFi, centralizované finance, jsme závislí na státech a absolutně to nedává smysl. Další bod, který je potřeba si uvědomit, je to, že tady máme nějaký rádoby decentralizovaný stablecoiny, jako je třeba DAI, a opět se ukazuje, že do té decentralizace to má hodně daleko. Protože pokud máte DAI, kterýmu všichni věří, všichni možná ještě žijou v tom, že je pegovaný Etherem, ale on už dávno pegovaný Etherem není. A největší peníze, které tam jsou, který mají DAI krytej, tak je USDC, takže ve chvíli, kdy se prostě dostane do problému Circle a USDC, odnáší to i decentralizovaný stablecoiny, jako je DAI. Naprosto chápu, že dostat lidi do DeFi a do krypta je vlastně úplně nejlevnější přes tyhle ty centralizované stablecoiny. Je to úplně ta nejlevnější varianta, ale bohužel se nám může strašně brzo vymstít. Máme tady mraky decentralizovaných stablecoinů, který i v téhleté době ukázali, že umí držet svůj peg, že umí fungovat. Takové LUSD od Liquidity je prostě toho naprosto zdárným příkladem. Je pegovaný Etherem a pokud se podíváte na jeho graf, tak že bychom někde museli plakat nad pegem LUSD, jako bylo u USDC, tak to v tom grafu prostě nenajdete. Takže máme tady stablecoiny, kteří už nám dlouhodobě ukazují, že jsou schopni držet svůj peg, jako je právě LUSD nebo SUSD. A tyhle ty stablecoiny jsou fajn, ale bohužel nejsou tolik implementovaný do DeFi a tím pádem lidi nemají potřebu je používat. Pokud chceme doopravdy decentralizované finance odtrhnout od toho centralizovaného systému, tak tam prostě musíme začít budovat decentralizované stablecoiny, které dávají smysl. Takže používat LUSD nebo SUSD. Pokud se takový ekosystémy jako Cosmos, Arbitrum a tak dále budou
vázat pouze k tomu, že k ním vstoupí USDC, který všichni znají a přinese jim tam mraky lidí, tak možná to je pravda, ale z dlouhodobého hlediska to může být cesta do pekel. Takže přátelé, jsou tady decentralizované stablecoiny, které jsou doopravdy decentralizované, který v tomhletom bear marketu ukázali, že jsou schopní fungovat. Takže pojďme trošku otevřít oči a dívat se možná po nich, protože pokud budeme doopravdy celý odvětví DeFi stavět na stablecoinech, jako je USDC nebo USDT, tak to vůbec nemusí dopadnout dobře. A teď jsme dostali malou školu a je jenom na nás, jak moc se z ní poučíme, protože příště by to mohlo být všechno daleko, ale daleko horší. Čau.